Páni inženýři, to je ale počasí, tohleto psa by nevyhnal a Jarku Broky hnali na linku 8. Tak jo, nazdar lidi. Krásný, příjemný, středeční, udeštěný, od rána. Od rána leje jako z konve. A já jsem dneska přijela z práce po někdy ve 2 hodiny, jo. Měla jsem do 2:30 linku 11. No, moc jsem se nevyspala teda, to vám řeknu, jo, protože jsem si sice dala jako malýho panáčka, ale neřídila jsem si budíka teda, ale potřebovala jsem ráno vstát, protože jsem potřebovala zařídit něco na sociálce. Jsem dostala výzvu do datové schránky, že tam byla nějaká nesrovnalost, tak jsem to tam musela jít došéfovat. Jo, takže jsem samozřejmě autem nejela, protože po tom panáku by to asi nešlo, jo, to bylo přeci jenom pár hodin. No, ale zařídila jsem to vlakem, jo. No, tak hele, 2 hodiny jsem tam čekala. Oni totiž na těch sociálkách, jo, na těch úřadech, si teďko vymysleli, že díky tady tomu neřádu, co nám lítá kolem nosu, a dneska to začalo, že jo, dneska jsou ty všechny věci zpřísněný, jo, dneska už máme zdravím kolegu tam, víš, už se směje, tyjo, že se tady povídám sama pro sebe. No, jo, víš, že to natáčím asi. No, takže tyhle ty úřady si upravili otvírací dobu úřední, jo, pondělí a středa jenom do 13.30. Hele, a já jsem nastupovala v 15:30, teď je kolik? 15.30, 15.53, já jsem ve starém Houbětině, já jsem nastupovala před 30 minutami, jo, cirka. 15.31, před 20 minutama. Jsem nastupovala na Palmovce v dešti samozřejmě, naštěstí jsem si ještě stačila koupit sváču a taky jsem si koupila něco dobrýho, ale jako dneska nevařím, jo. Já jsem si teda dělala doma zadělávalý držky, jo, to jako jo, prostě, protože už mi došly tam, ty jsem snědla, tak to. A udělala jsem si to trošku řičí, abych to měla spíš jako takovou zadělávanou držkopolivku, ale jsou výborný. Ale co jsem si koupila dneska, ale já jsem si koupila vajíčkový. Vajíčkový, ty já mám nejradši. Vajíčkovou, to ráda mám, ale ne pomazánku. Já jsem si koupila chlebíčky. Haha, ty badal. Takže jsem si musela odměnit za tady všechny tyhle ty, jo. A taky být dobře najezené, protože když je člověk unavený, tak je potřeba, aby byl dobře najezené. Hele, podívejte se, jaký krásný chlebíčky, sypaný sýr frontou, jo. Už víte, že to je fronta. A víte, odkud jsou? Z Liberských Lahůdek. Ok? Hele. To je maciózní, jo? No, dobře. Liberský Lahůdky, z Palmovky. No, to je, no, ještě si dám, ještě. Ty jsou, hele, chlebičky mám ráda. A musí být čerstvý. A tady je v těch Liberských, tak jsme fakticky jako chlebíčky. Když mi to připomíná moje mládí, když byly takový ty mléční bary a tohleto, že jo. Tak úplně stejná chuť, ale. Takže jako dobrý, jo. Nemám tady něco. Aha. Zde tři kecely, to. Je se ani hubu na můj mocí. No. Takže jsem nastupovala na Palmovce, jsem čekala, než přijde ta osmička. A slyšel jsem takový nějaký zvuky. Kovový, jo. Venku. Tam byl prosím tě kluk. Takovej trošku sněčí, jo. Budu říkat jako to, že trošku sněčí. Takový krabiciózní, jo. Prostě taková vazba, jako. Ale jak byl do široka, tak byl i jako do vysoka, jo. Prostě takový krabiciózní. A měl člověče takový ten obuch. Víš, takový ten teleskopický obuch. Víš, jak to je takový. Jenom takhle hodíš to, jenom se to roztalo, jo, a někoho si může zranit. No, a ono se mu to nějak zasekalo, tak to tam obrubník pořád s tím takhle prostě migal, jo. A dělalo to takový zvuky, docela jako, jsem říkal, ježišmarja, člověče, čekáš tady, ty teď nenastupoval do tý, nenastupoval do 25, nenastupoval do 14, to všechno přijelo. Jestli pojede osmičkou, tak to teda nevím. Hele, čemu, že on mi nastoupil do tramvaje.
A sedl si samozřejmě do toho středního článku, a tady mám kamery, jo. Tak jsem si na něj dala kameru a sledoval jsem, co bude dělat. No samozřejmě, že splnilo to moje očekávání, protože on se s tím bubuchem hrál, ale hele, furt to prostě neřil, to takhle si macoval, jo, to bylo co, pořád, jo. Pak si s tím takhle bouchal jako o ruku, no to už jsme byli někde na Ocelářský, a to už se začal předvádět víc, jo, a to už začal prostě jako, a ono, když s tím jako uděláte, tak ono vám to jako vyjede, jako ven, jo. A jsem říkal, tyhle, jako ten člověk jako je zdravý vůbec, jako tady v tramvě tohleto. Jako, co se děje, jo. No a oni na ty Ocelářský, protože tam je ten, to nákupní centrum velký, že jo, tak tam přestoupil hodně lidí, tak jsem říkal, no tak se na toho nechá, že jo, teď on přes ta nízká plošina se zaplnila, jako. Ale on furt normálně, tam normálně vedle něj stáli lidi, jo, i nějaká paní s dítětem a on tam prostě, pořád jsem takhle dělal, no hele, tam udělali okolo něj takovou jako rádius, jo, takže jako k němu jako nešli. Ale to už jsem se naštval, ale protože takovýhle věci se u mě v tramvaji dělat nebudou, takže jsem na něj šla, na Sacáráně. Jenomže na takovýhle lidi musíte mít trošku psychologie, protože to nejde jako jim nadávat, nebo to vůbec si nemůžu dovolit, že jo, to by se všechno otočilo proti mně. Takže já jsem tam přišla, slušně jsem pozdravila. Ale jen co jsem pozdravila, tak jsem mu řekla, hej se! V mojí tramvaji a vůbec ani v žádný tramvaji, v žádný dopravní prostředku si nebudete hrát tady s nějakou takovouhle zbraní. Protože bohužel je zbraň a vy to tady provozujete prostě před lidma, to máte jako strach, to vás jako někdo chce napadnout, jo? A teď on tam stála, že jo, prostě. On jak byl jako ta krabice, že jo, tak já byla jako Eiffelka. On teď roušku, že jo, nasazenou, tohleto. A byla tam nějaká paní, asi maminka jeho, nebo protože on to byl ve finále, to byl jako mladý kluk, jo. On nebyl tak starý, jo, ale akorát jsem mu neviděla do obličeje, protože měl roušku. No a tam říká, tak, paní řidička má pravdu, tak. A já mu to tady říkám celou dobu, jo. A on prostě jako tohleto tak se úplně rozklepal, jo. A šel si to zase o ten obrubník ven, já jsem myslel, že vystoupí, a jsem říkal, tak jestli si s tím budete hrát dál, tak no ne, vystupte. A on si to šel jenom jako ten obrubník, jako prostě jako zpátka, pak to dal do kapsy a vystupoval tam někde o dvě zastávky dál, tady na Podkovářský někde jako vystupoval, takže jako dobrý, jo. Ale je to nebezpečný, protože já nerada k takovým lidem chodím blízko, tady se stalo spoustu věcí, napadení, třeba například taky nějaký tramvaják tady jako vyhazoval nějaký kluky, že jo, tohleto, ty si potom došli do smyčky, večer oni si ho vytipovali a ťukali mu na kabinu, že se ho chtějí něco ptát, oni normálně pustil dovnitř, jo, prostě, no a oni, hele, první co bylo, tyhle, takže věděl jenom křísnutí, tyhle, prostě o panel, prostě ho chytli a omlátili ho o panel. Takže tohleto já jsem zase trošku taková to, že když je to ve smyčce, jo, tak a večer hlavně, tak jako sleduju ty lidi okolo, já mám docela dobrýho pamatováka, takže bacha na to, jo. Protože pokud by bylo nějaké takové napadení, že jsem jako pustila dovnitř, nebo prostě jako nedostala za to nic, ale no, on byl jako nemocný, že jo, samozřejmě, jako tohle, na neschopence, ale nedostal žádný odškodnění. No, je to docela nebezpečný tohle. A jenom díky tomu, že prostě jemu se nelíbilo to chování. A Bůh ví, jak ono to taky bylo. No. Tam taky mohli hrát určitý aspekty, že on byl třeba trošičku takový jako, že jim tykal a tohle to. Já zase ne. Já když jdu takhle něco řešit do salonu mezi lidi, tak já vykám každému. I když to je děcko, tak já každému vykám. Protože jsem určitá autorita, jo. A zase nevím, kdo v té tramvaji prostě je, jo. Prostě co tam je, jako, co jsou tam lidi z podniku, třeba můžou jet, nebo z magistrátu, nebo tohleto. Takže já se nesmím chovat jako nějak vulgárně. No a tímhle tím vlastně odpovídáme na ty dotazy, jak já takovýhle věci řeším, jo. Ale pokud bych viděla, že tam bude nějaká banda, já budu volat policii. Já si jako nenechám tady, stejně bych s nima nic nevřešila, pokud by to byly nějaký výrozci a nějakých bylo víc, jo, tohleto, teda víc jak jeden, jo, tak stejně by si ze mě dělali srandu, takže jako asertivita je na prvním místě a bezpečnost, to za další, protože
A my jsme to taky probírali na školení, jo, aby jsme nezaváděli nějaký incidenty, jako že se s někým budeme strkat, nebo že někoho budeme chytat a násilně ho vytahovat cítrané, to se všechno se potom obrátí proti vám. To nesmíme dělat, tohleto jako řidiče. Jo. Je těžká, tvrdá psychologie. A tohleto já zvládám, proto já tady za celý těch, já nevím, začínám 13. rok, tak jsem tady neměla žádný takovýhle problém. Policii, jo, veřejnou bezpečnost. Zavoláme bezpečnost. Tak jo, druhý chlebíček si jdu sníct v klidu. Mám tady ještě jeden, hele, ještě vám ukážu. Ten je, ten bude. Jsou dobře vycházené. Vezmu si roušku. Za 3 minuty jedu. Vezmu si roušku, protože budu vstupovat přes salon. Budu vám ukázat tramvaj. Mě to nezmokne. No. Jo. Tady bylo to kátečko hezký. Tak. Jemenku. Roušku schovám. Výborně. Vidíte, starý Hloubětín. Jak když je tady. A tramvají je tady spoustu. Takže hele. Hlavně nezmokněte. Hlavně neblbněte, noste ty roušky a vydržme to, prosím vás pěkně. Vydržme to, protože ať to za těch 14 dní skončí. Jo? Jinak oni ty politici, jako hele, vidíte to, že prostě jako nějaký neposlušnosti, že to vůbec jako neplatí jako na ně. Jo? To vůbec. Bacha na to a dejte na modlení. Ať nám tohle to fakticky už brzo skončí. Já si to přeju. A já, když si něco přeju, tak se to vždycky vyplní. Mějte se fajn. Čau, Jarka Broky.